finále žen. Z dalekého Azerbajdžánu. S číslem 1, number 1, Irina Abasaze. And number 2, Raquel Ferreira. A z domácích Luhů a Hájů, nikdo jiný než Lenka Háječková s jedničkou. A naše legenda beach volejbalu Soňa Nováková dosoudila. Tak ale jsou princezny, které budou si chtít odvést ten nejdražší skalp v podobě zlata. A samozřejmě s vaší účastí, přátelé. Tohle totiž je finále beach volejbalu tady u nás v Opavě. Tak se ukažte, lidi. Tlesk samozřejmě o tom dává vědět. Ano, přátelé. Přátelé, tohle jsou poslední čtyři ženy, které chtějí být vámi hýčkáni potleskem a vaším je, yeah, protože tohle je finále. Tohle je, přátelé, jak na Matějské pouti, na houpačce, 15-14. Stavu 16-15, Soňa Nováková rozsoudila na podání.
teď, přátelé, přišel náš čas. Padáme o jeden bod. Pojďme, obě tribuny, levá, pravá, hop, hop, hop. Výměna na obou stranách. Dámy, děkujeme, nás to opravdu baví. A co vy na to, lidi? Potlesk neslyším z vašich rukou. Ano. Oddechový čas. Přátelé, chcete vynést do výšin naše barvy? Tak vás chci slyšet, protože jsou zpátky. Lenka Aječková, Felbábová, Soňa Nováková, Dosoudilová. Co vy na to, lidi? Tady v Opavě se vždycky skvěle fandí. Už vás slyším. 18-16 pro Azerbajdžán. A teď jsme na řadě my, přátelé. Dostavu 16-19 pro naše barvy. Pojďme s holkama nahoru. Soutěživě dychtiví, kteří chcete se zúčastnit naší vyhlášené soutěže po skončení finále žen. Bude skvělá soutěž o skvělé ceny. Takže budete vítáni na kurtu číslo 1. Skvělé soutěži. Ale jsou zpátky aktérky finálového zápasu. Welcome back on the same court. Irina Basáze and Raquel Ferreira. A hájící české barvy Lenka Haječková, Soňa Nováková. Yeah.
Tohle dostává výsačku Made in Switzerland. Ano, skvělá NKáčková. 1-1. Tuhle ženu bych nechtěl potkat samotnou v parku. Chtít po ní 10 korun na MHD, ani náhodou. Jsem rád, že vás slyším. To je skvělá podpora za stavu 1-3, to děvčata potřebujou. Díky vám! Našla si místo pro svůj úder, Lenka Hajčková. Změna stran a posouváme stav. Lenka začíná číst hru proti hráček. 3-3. A pojďme opavo, nás totiž beach volejbal baví, chci vás slyšet. Všechny miluju. Jednou Lenka, jednou Soňa, přátelé. Nádherně je podepsaná vizitka. Čtvrtým bodem. Nádhera, přátelé, vaše oh yeah, sem samozřejmě patří. To je totiž beach volejbal. Žádné šachy. Přátelé, já vás vidím, jste online. Jsme se nepřáli přímý bod v podání pro azerbajdžánský tým. 8-5. Nic není ztraceno.
special doesn't spy. So I feel good. A co vy lidi? Jdeme na mexickou vlnu. To prostě baví, to je Opava. Naše holky to potřebujou. 7-11. Tiebreak. Krásně s přehledem Soňa. Osmička na našem displeji. Nic není ztraceno. Co vy na to, Pavo? Je to tak? Skvělou obranou Irina Bosáz. 14-8. Matchball. Tak přátelé, máme nového vítěze. Tohle bylo finále 2014. Staropramen. And the winner is Irina Bosáz, Raquel Ferreira, Azerbaijan.